že si González ponechává 20% provizi, jak si stvrdil svým podpisem. Ivo, pamatuješ se? Ne? Můžeš si to ne, přečíst. Tak to tady, není, prosím. Říkám vám, že to není můj podpis a ty to víš, Federico. Tady je další dokument podepsaný Ivem, tady dole. Nemá to vůbec nic společného s Gonzálesem, ale můžete si porovnat oba podpisy, prosím. Nejsou to tožné? No, prosím. Tohle ale není můj podpis. Jak to, že ne? Jsi v rejži, pojď se mnou. Co? Pojď se mnou, zvoral si to. Mně se to nezdá. Mohl bych vědět, co má tohle všechno znamenat, Milagros. Dostal ses doopravdy do pěkného průšvihu, kámo. Však já už si nějak poradím. A jak asi, když se vrátíš, skončíš v kriminále. Mohl bych vědět, proč si ho odvedla ze schůze. Samozřejmě, snažím se sečmi síly, stačí usmířit obě dvě znesvářené strany. Aha. Dvě strany, tedy blondáčka a tebe. Aha, tak je to. Federico, tohle je trik, ty to moc dobře víš, že jsem to nepodepsal. A kdo pak tedy? A ty víš dobře, kdo. Ivo, poslouchejte, prosím pane. Tě, přiznej, že si pane, prohrál. Poslouchejte. Proč mi, prosím tě, konečně neříkáš tati? Co takhle, otče? Když není vyhnutí. Poslouchej mě, otče, nech nás dva na pokoji, my dva si musíme promluvit. Dobrá, tedy. Řekni mi konečně, co vlastně chceš. Chci, abys přestal, prohrál si to. Milagros, já ten dokument nepodepsal, musíš mi věřit. Ale González říkal, co jiného si čekala, Milagros? Federico mu dal spoustu peněz. Já jsem řekl Gonzálesovi, že chci před podepsáním kontraktu svolat správní radu. Tomu pozemku hrozí záplavy, Milagros. Koukni mi do očí. Proč? Co je? Ach, ne. Co je? Ty mi říkáš pravdu. Poprvé mi říkáš pravdu. Milý, Milagros. Miluju tě. O ne, ne. Já vím, že máš pravdu. Nikdy jsem ho neviděla takhle strašlivě smutnýho. Nechce ani jíst, nechápu, že se drží na nohou. Ano, to je s podivem. Přestaňte to, nechce jíst, nechce nic dělat, já nevím, co s ním. Přestaňte už. Je to můj nejlepší kamarád, ale nemůžu pro něj vůbec nic dělat. Lino, dávej to víčko zpátky. Prosím. Ahoj, Rocky, mluvili jsme s Lovinkou o fotbale, zbožňujeme fotbal. Byli by z vás všech skvělí protagonisté. Chlapče, jsem moc rád, že se směješ. Ano, ne, už mám zůstalý dlouhý týdny a přitom ti úsměv neobyčejně moc sluší. Opravdu? Můj kamarád Bernardo má pravdu. Bernardo. Zeptejte se jeho, Glorie, prosím tě. Já to risknu. Risknu všechno. Příští neděli budu čekat, ano? Čekat na slečnu Viktorii u Eiffelovky. No to je senzace. A nyní, pokud nemáte na programu schůze další návrhy, bych chtěl hlasovat o obchodu s panem Gonzálesem. Takže, co ty na to? Já bych byl pro. Výborně, a ty, drahá? Ivo, to je tvůj podpis. Ne, mami, tvůj manžel ho sfalšoval. Luizo, co jsi čekala? Od té doby, co se dozvěděl, že nejsem jeho otec, mě napadá v jednom kuse. Takovej podlej trik, Federico. No, v jistém smyslu má pravdu. Tak dost prosím vás, co ty na to, milí? Já? Ano, zastupuješ moji matku. Pravda. Tak hlasuj. No, já se zdržuju. To nejde, drahoušku. To nejde, každý musí hlasovat. Ano, ano. Každý musí hlasovat, dobře. Hlasuj pro nebo proti kontraktu? Já... No, já jsem proti. Jo, my... Moment, což, zblázila ses, to nemůžeš tohle, to mi nemůžeš udělat. Promiň, já nechal jsem se unést. No, promiň, tak jsem se nechal unést. No tak moment, no, okamžiček. Co to má znamenat? Neskončili jsme. Rozhodneš, ovšem ty, Luisa, hlasuj. Abych vám dokázal, že nelžu? Letenka. Výborně, takže je to pravda. Odjíždíš, přítel. Ano, a nikdo mě nezastaví. Mám fotku Eiffelky, u které se sejdu s Viktorií. Vždycky, Viktorie. Vždycky. Roky, můžu ti poradit. Myslím, ano. Že bys jí měl nejdřív brnknout. Zavolej. Ano, zavolej jí to. Ne, kde pak? Musí odjet, musí odjet. Bernardo má pravdu. Ano. Slečna Viktorie mi před odjezdem říkala, že se třeba jednou v neděli sejdeme u Eiffelovky. Ano. Tak to je. To je úžasné. To je tak romantický. Ale Roky, jak víš, že to bude zrovna příští neděli? Nevím, ale nemůžu tady bez ní žít. To prostě nejde. No právě. Já už se lidi nějak potkám a podívám se jí do očí. Jo. Ona tam dárně bude. Romantika. Bude tam na tebe čekat, uvidíš. Kamaráde. Leď za svou velkou láskou. Takže dělej, Luizo, hlasuj.
Počkejte chvilku, můžu si co ještě něco ověřit? Jeninek, ať se podívá. Lituji, synáčku, ale tenhle obchod je podle všeho poměrně výhodný. Není, mami. Ano, Federico je zdatný obchodník. Na vše. A proto já ho tentokrát budu podporovat. Výborně, to je správné. Není, protože tu něco nehraje. Co? Co nehraje, vždyť? Tady to je. Prohlédli jste si ty podpisy, no? Co zase máš? Jsou stejný. No, jsou to Ivovy podpisy. Podepsal to on. Žádný dva podpisy si nejsou podobný jako vejce vejci. Tenhle podpis je kopií toho druhýho. Ukáž, to mě nenapadlo. Federico. Co? Jak jsi mohl? Ano. Co? Ano. Ty podpisy jsou stejné. Co kdybychom si nechali udělat odbornou analýzu? Anamnézu? Ne, broučku, analýzu. Aha. Zase se mi zachránila život, broučku. Nepopírej to, Milly, zradila si mě, zradila si svého vlastního otce, Kde pak, starouší, já jsem tě nezradila, já jenom nemám ráda podezřelý kšefty, to teda ne. Co tady chceš? Tu máš. Co je to, obsílka? Ne, telefonní číslo, zavolej jim. Pověřil jsem je, aby tu půdu prověřili, takže si nemusíš dělat žádné starosti. Chce pro firmu to nejlepší. Nech mě osamotě, prosím. Já bych ráda, abys mě vyslechl. Nech mě osamotě. Ale poslyš. Co je? Blondiáček je hodnej kluk. Opravdu. Ten mě ale rozmazluje. Láska je šílenství, jinak to není láska. Nikdo nás nerozdělí. Děkuju. Ne, já děkuji tobě, Milly. Podruhé si mi zachránila život. No, nepřeháněj, firma není tvůj život. Ale stejně si mi ho zachránila. Děkuju. Děkuju. I já bych ti chtěla strašně moc poděkovat. A za co? Za ty kytičky a dopisy. Dopisy? Vždyť víš. Nevím. Děkuji ti, Socorro. Nemáš zač, Roky. Poslechni, čím se vlastně budeš živit v Paříži? Vždyť tam nikoho neznáš, nevyznáš se, neumíš jazyk, nemáš práci. Žádný problém, Socorrito, já jsem šofér, jezdit můžu v každém jazyce. To je sice možná pravda, ale... A navíc už francouzsky něco umím, nejsem přeci hloupý, ale ano, všem, a co umíš, pověz? Metr. Výborně, ty tedy válíš. Promiň, že ruším, Roky, ale pověděla jsem madam Angelice, že odjíždíš. Řekla mi, že ti dá doporučení, má totiž v Paříži kam. Fakticky? Ano, takže budeš mít v Paříži práci. O, si pokládně. Vidíš, cokoliv to všechno je zařízeno. Ano, ale zajímalo by mě, jak najdeš slečnu Viktorii, když neznáš adresu. To je pravda. Jak ji chceš najít, když vlastně neznáš její adresu? Jo, to nevadí, prostě se potkáme. Ano, proč se nezeptáš pana Iva, kdo zajista ví, kde jeho sestra vidí? Ne, nechám to tak. Spolehám na osud. Jestli se máme sejít, tak se sejdeme. Dostala jsi další kytičku.